Ahoj, vítejte na Mobilnetu, je pátek a to znamená, že velice pravděpodobně vychází další díl našeho podcastu nazvaný Mobilcast. Moje jméno je Honza Pospíšil. Moje jméno je Martin Pulsner a já jsem se přesunul z Paříže do Prahy. Já jsem to chtěl uvést, takže konečně první historický Mobilcast, ve kterém máme my dva dohromady modré skleničky. Myslíš, že to je jakoby nejzásadnější sdělení tohle Mobilcastu? Víceméně teďka můžeme skončit. Tak jo, tak se mějte hezky, ahoj. Možná za týden. Ne, dobrý. Měli bychom říct nejdřív... Ty jsi říkal, že jsi byl v Paříži. Já jsem byl v Paříži, takže... Tam bylo pěkně určitě. Tam bylo pěkně, tam se ukázal tenhle ten telefon, takže nepřepínejte, nevypínejte. V druhé části Mobilcastu vám ho určitě ukážeme, je to Huawei Ascend P7. Potom vám něco řeknu také o nové Nokia Lumia 930, kterou jsem si mohl vyzkoušet. Takže já tady vlastně dneska nemusím být. Ale musíš, protože zatímco já jsem pobíhal po Paříži a lovil krásné fotky, které vyjdou za chvilku v článku, tak ty si tady lovil novinky, které vycházely na našem serveru mezi tím. Budeme se bavit teda i o něčem jiném, než o nových telefonech. Přesně tak. A začneme něčím úplně aktuálním, co se stalo v podstatě před několika málo desítkami minut až před jednotkami hodin. Lidi na to budou koukat spíš večer, takže se to stalo dopoledne nebo kolem poledne. Už vlastně včera, abychom uvedli čtenáře do obrazu, o co se jedná, Apple koupil podíl ve... No já si myslím, že ho ještě nekoupil. Včera začaly se objevovat spekulace, že Apple chce koupit Beats Audio, což je ta známá značka, která vyrábí sluchátka, případně nějaké reproduktory, které stojí obrovské peníze, hrají dost pochybně, každopádně je to velice úspěšná značka. Mimochodem jí vlastní, nebo takový, vlastně i jeho jméno si to od něj propučilo, je Dr. Dre, neboli hudební producent. Každopádně tady Apple teďka se nyní konečně potvrdilo, že Apple tuto firmu kupuje, takže docela ještě zajímavé. To neproběhlo, ale možná ta jednání takhle jsou u konce a... Docela zajímavé, víceméně zatím asi jediné takové oficiálnější potvrzení vlastně na Instagramu, že tam já ho teda neznám, pravděpodobně nějaký hudebník, tam jako napsal právě tam vyfocený z Dr. Dre, že jako to teda opravdu proběhlo za 3,2 miliardy amerických dolarů. A teďka se ukáže, že to nebyla pravda, že to byla největší kachna. Uvidíme. A tahle doba oznamování těch významných věcí na sociálních sítích evidentně pokračuje. Vzpomeňme na Marka Zuckerberga, který nikdo nevěděl, že se bere, a potom to oznámil na svém Facebooku, jak jinak. Instagram je taková známá služba pro hipstery a prostě všichni tam rádi sdílejí ty hezké zrovna fotky. To, jako, že se teda Mark Zuckerberg jako žení, to jako bych asi s tím úplně nesrovnával. Ale... No ale víš, jak to zahýbalo s kurzem akcí? Asi jo. Takže každopádně velká koupě pro Apple, který se dlouho držel zpátky a v podstatě nepodnikal nějaké velké akvizice. Na druhou stranu Google, no tak dobře, nějaké menší tam samozřejmě byly, ale oproti Googleu a dalším, Microsoftu a dalším velkým hráčům, kteří v poslední době nakupují jako diví a skupují ty zajímavé služby, například i Facebook. My jsme se vlastně v minulém Mobilecastu bavili o aplikaci Moves, kterou koupil za docela hodně peněz. No a teďka se rozhoupal i Apple. A zajímavé bylo, že tahle značka patřila alespoň částečně do nedávna HTCčku. Konkrétně tam mám napsané, že v roce 2011 HTC koupilo 50,1%, takže mělo většinu akcí za, už nevím kolik to bylo, to jsme tam asi ani nepsali ve článku. Každopádně oni, že jo, tehdy měli ty své, co to bylo, HTC One, prvě, One X se jmenoval, ten první telefon, kde už tam bylo právě to logo Beats, měl tam nějaké pochybné ekvalizéry. A v podstatě i loňská vlajková loď HTC One ještě měla na zadní straně Beats Audio. Pak samozřejmě už to postupně to partnerství ochladlo. Někdy v září minulého roku HTCčko prodalo úplně poslední zbytky svého podílu, konkrétně prodalo 25% akcí za nějakých 265 milionů dolarů, což když si spočítáš, tak dneska vlastně Apple za to dal třikrát více, než HTCčko loni dostalo. Za ten čtvrtinový podíl. Takže docela tady HTC možná trochu prohloupilo, protože samozřejmě ve finančních problémech, a kdyby si možná počkalo s těmi 25%, tak dneska mohlo mít u nějakých těch pár milionů více, ale tak to je pravda, ale tam byl problém s cashflow v podstatě HTC, právě to bylo období září 2013, když opravdu nevypadalo z HTC úplně dobře a více méně bylo někde v černých číslech a potřebovalo opravdu hodně peněz na vývoj nového telefonu, na vývoj dalších věcí, na marketing a tak podobně. Hlavně na zaplacení, že jo, jak se jmenuje ten herec? Robert Downey Jr.? Jo. No, ano, tak ten asi musel stát také hodně peněz, aby vymyslel, co to bylo HTC, nějaký ten hypototamus, něco. No každopádně
je bylo vidět, že potřebovalo prodat a že tohoto byla věc, která se nabízela, aby vydělali nějaké peníze. Takové obchody se prostě dějí a nikdo nemůže spekulovat, co bude za půl roku, že to někdo koupí za víc peněz nebo prodá, to asi nikdo nemůže předvídat. Každopádně já jsem zvědavý, co s tím Apple teďka bude to dělat. To jsem přesně chtěl říct, myslím, že se dočká iPhoneu s logem víc na zadní straně. Já bych tomu moc nevěřil osobně, ale možná je asi všechno. Možná tam bude opět nějaké podobné spojení, jako bylo v HTCčku, že tam budeš mít v menu prostě speciální equalizer, Beats Audio třeba. Možná. Budou k tomu sluchátka, samozřejmě, to bych si myslím, typoval. Že to bych právě viděl, že i když samozřejmě většina, Apple má dobrý marketing, takže většina lidí považuje ty pecky výchozí, které dává k iPhoneu za dobrá sluchátka, což jsou docela hrůzy ve skutečnosti. Na druhou stranu, když to porovnáš s běžnými peckami, které dávají jiný výrobci, tak je to třeba i lepší, jo? Ale obecně ta sluchátka nejsou dobrá. Možná teďka by na to mohli zapracovat a dávat prostě nějaká ucházející sluchátka už do všech balení. Počkej, já bych tady chtěl poprosit. No. Prosím vás, vy všichni, kdo používáte bílá dodávaná sluchátka od Apple, prosím vás, uvědomte si, že ta sluchátka hrají víc ven než dovnitř. A stlumujte si to, prosím vás, v metru, v tramvaji, v autobuse, všude, protože to je hrůza. Děkuji. Komerční přestávka skončila. Komerční přestávka skončila, takže uvidíme, třeba se to zbít sluchátky zlepší. To nevím, ale každopádně. Tady je jasné, že já si nemyslím, že Apple to kupoval kvůli nějaké kvalitě zvuku, ale spíše právě kvůli té značce, takže bude zase pracovat na marketingu a teďka teprve uvidíme právě, jakým způsobem to zapojí. Já jsem na to docela zvědavý. Je pravda, že Beats v podstatě má tu značku vybudovanou docela slušně a je to taková i podobně, podle mě podobná skupina lidí, co by mohli si kupovat i Apple, takže tohoto mi sedí ta investice. A myslím si, že Apple určitě udělal dobře. OK, pojďme se posunout zpátky do Čech. Přesně tak, máme velké internetové novinky. Minulý týden, nebo tenhle ten týden tenhle to vlastně týden. Bylo, já už to mám posunuté, jak jsem byl v té Paříži. No tak teďka jsou vždycky ty svátky ve čtvrtek, tak je to celé rozbité. Takže jsme se dozvěděli, že T-Mobile a O2 se domluvili na sdílení technologie rádiové části, technologické rádiové části z sítí LTE, což by mělo přispět k levnějšímu a rychlejšímu rozrostění, to je hrozný slovo. Většímu růstu. Většímu růstu, ano. A sítí LTE v České republice dokonce slibují nějaké pokrytí nějakých 75% do konce letošního roku. A něco takového tam padlo, no. To je docela slušné číslo. Že konečně tady v tom začínají dotahovat Vodafone, který tady svojí LTE síť, i když tady na té pomalejší frekvenci nebo na tom pomalejším pásmu rozsahu buduje sám a ten má teďka, nevím, z hlavy bych asi lovil špatná čísla, která má taky nějaký podobný plán, že do konce roku chce pokrýt docela významný počet obyvatel v České republiky. On to Vodafone ale dost jako maskuje tím turbo internetem, ale což je marketingové. Všude mimo města je to právě to LTEčko. Tak, se dá říct, že LTEčkem to docela významné množství po území pokrývá. Takže tady konečně začíná nějaká konkurence. Samozřejmě pro T-Mobile a O2 to dává smysl, protože tím výrazně ušetří náklady. Tam možná ještě stojí za to doplnit, že toto by se mělo týkat to sdílení těch sítí víceméně celého území, kromě Prahy Brna, takže tam si pravděpodobně budou to budovat odděleně, což dává smysl, protože tam je ta zátěž největší. Teďka se myslím dohodli na tom, že ty sítě, které budou stavět společně, budou začínat na 75 megabitech downloadů a 25 uploadů, ale samozřejmě tam stále bude prostor pro to, aby oni měli nějakou konkurenci, protože si budou zajišťovat tu síťovou konektivitu a všechny ty další technické věci odděleně. Takže samozřejmě O2čko teďka někdy v minulém roce jsem v minulém týdnu zaznamenalo nebo vydalo zprávu, že bude nabízet až 150 megabit. 110 na některých 110, místech, no. Nevíme přesně kde, nebo jsi to našel? To podle mě neříkalo kde, ale asi logická by byla asi Praha, kde nyní pokrývá hodně, takže si myslím, že asi v Praze. No a zajímavé je také, jakým způsobem je to rozdělené, to pokrytí, že pokud jste v Česku, nebo v Čechách, no v Česku jste všichni, ale pokud jste v Čechách, tak budete využívat T-Mobile síť a na Moravu a o Moravu se stará O2čko. Tak. Takže to mají takto rozdělené. Uvidíme, jak se to opravdu zrychlí. T-Mobile vlastně oznámil, že docela rychle začal pokrývat už s LTEčkem v tom pásmu 800 MHz, což je pásmo, které vydražil, tak už nyní pokrývá právě tu frekvenci i sám. Myslím, že to bylo zrovna právě to Brno nebo Praha nebo někde právě začal pokrývat tou 800, která právě závazky. Přesně tak, a která právě umožní to lepší pokrytí uvnitř budov. To známe, ty známe problémy 3G, kdy v kancelářských budovách, když si vešel do budovy, tak máš najednou edge, prostě protože to tady třeba u Vodafonu. Nebo tady ano, u Vodafonu. Já tady jsem prostě na LTEčku, u O2, vidíš.
Zase marketing, vidíš. Takže vidím, že se to docela jakoby hýbe a my na tom můžeme krásně navázat. Právě docela paradoxně na to Vodafone poslal další zprávu, kde se vytasil se svým připojením bez kabelu. Mm-hmm. Na mě to na první pohled působilo, jak kdyby poslali nějakou tiskovku, kterou jako jim tam se sušila 6 let šuplíku, najednou jako odešla sama, protože Vodafone oznámil, že bude nabízet sice neomezené, ale je to prostě mobilní připojení s rychlostí 4 megabity download. Není to úplně neomezené. K tomu se dostaneme ještě. Každopádně rychlost 4 megabity download, 2 megabity upload. Což mi na dnešní dobu tady nevím, no. Navíc to stojí 350 korun ještě teďka v nějaké akci, když uzavřeš smlouvu na 2 roky. To taky není úplně zázračná částka. Já nevím, kdybych si chtěl kupovat takovýhle. Já chápu, že když seš někde, je to samozřejmě věc určená, když se bydlíš někde na chalupě, kde samozřejmě není žádné ADSL, nic takového, tak tam je tu jediná možnost. To je určitě skvělá věc. Ale tam bych viděl buď to, že tam to teda bude prostě běžet tou rychlostí, která dovoluje ta místní síť. A nebo to případně bude za trošku jiné peníze než 350 korun. To mě přijde docela hodně, ale třeba to někomu pomůže. Je to dost, no. Ale pravda, že ve spoustě vesnic, já to teda znám třeba z vlastní zkušenosti, když jedu k přítelkyni k rodičům, tak tam je to opravdu jediná možnost je ADSL-ko a protože je ta vesnice docela daleko od ústředny, tak ty rychlosti jsou tam opravdu hodně nízké, nějakých třeba v Praze. 800 kilobitů za vteřinu a sežrát a je to opravdu šílené. Takže pro a takovýhle oblasti je podle mě v Česku strašná spousta. Na druhou stranu, jak říkáš, tak ta cena sice je vysoká, ale na druhou stranu, když si uvědomíme, kolik lidi platí třeba za to 800-kové ADSL-ko, tak je to taky nehorázné docela. Určitě si to své zákazníky najde, ale takhle, jak říkám, já bych si v dnešní době představil trošičku jinou službu. Navíc třeba si k tomu dostaneš Wi-Fi router, který ti si připojí na to 3G síť nebo případně LTE, což je právě trochu paradoxní, protože právě Vodafone má na těch vesnicích to LTEčko, která dokáže běžet nějakých až 25 megabit a maximálně ti to bude fungovat ty 4. Tam snad zaznělo něco takového, že možná v noci v nízkém provozu to bude zrychlené až na 8. Každopádně takové divné, ale ten modem ti prodá za 4400 korun, což mi přijde další absurdní částka. Samozřejmě, když uzavřeš smlouvu, můžeš to nechat nějak zvýhodně splácet a tak dále. Ale a ten modem má dokonce 4 ethernetové porty. No prostě normální modem, který si koupíš kdekoliv v e-shopu. No. No. Takhle ničem vydělat musí. Ještě jsme naráželi právě na tu rádoby neomezenost, to by bylo asi dobré vysvětlit, protože tam Vodafone tam má FUP 30 GB, ale těch 30 GB se podobně jako na tom jeho turbo internetu, který už teďka nyní nenabízí, který začal nabízet někdy v únoru nebo kdy, tak právě těch 30 gigabajtů se vztahuje pouze na ty sítě, jako je peer-to-peer, to znamená torrenty, YouTube stahování videa, bohužel i cloud, takže OneDrive, Google Drive a tak tady ty všechny věci se do toho bohužel počítají. Si tímto vyplýtváš těch 30 GB, tak pak potom ti Vodafone tyto služby zpomalí na 256 kilobitů nebo něco takového, což je docela divné. Na druhou stranu stále ten běžný web, Facebook a tak dále by ti měl fungovat neomezeně, tedy neomezeně těmi 4 megabity. Takže víceméně tady je docela zajímavé, když to právě porovnáš s tím turbo internetem, který jsem zmiňoval, ten už si dneska pořídit nemůžeš, co jsem koukal teďka na nabídku Vodafonu. Aha. A ten tady nabízel vlastně víceméně stejně technicky řešený FUP 20 GB, no, ale bylo to obecně to bylo nebo rychlostně neomezené. To znamená, když jsi byl někde na LTEčku, tak to bylo 20, 40, případně víc. Takže teďka mi to přijde, nevím, no. Ale třeba si to některé lidi ocení. To uvidíme. A u operátorů v podstatě stále zůstaneme. Mm-hmm. Dneska máme takový operátorský bloček. Ne blok, ale bloček. Bloček, dobře. Operátorský bloček nám tady pokračuje O2 TV Go, což je nová služba, kterou představilo O2, jak už z názvu vyplývá. A jde v podstatě o takovou televizi v mobilu. Mně se na tom hodně líbí, že nemusíš být zákazník O2. Mm-hmm. No. Nebo tak potom se staneš zákazníkem O2, ale nemusíš mít od nich jiné služby, pokud tady nechceš sledovat televizi. No, přesně tak. Nebo televizní vysílání. V podstatě, pokud nejseš zákazník O2, tak to můžeš mít jako TV program, který je vychytaný, ale není to nic převratného a můžeš si tam zprovoznit tu videopůjčovnu. Já jsem se na to díval, vlastně ta O2 TV videopůjčovna, ta videotéka funguje už na internetu, v podstatě, myslím, že to relativně nedávno oznámili, je to nějaké 2-3 měsíce možná, a díval jsem se na tu nabídku filmu, která není úplně široká, takže tam žádné poslední blockbustery tam prostě nemáš, ale pokud prostě nevíš co s načatým pátečním večerem a chceš si pustit nějaký malý český film prostě, tak se tam vybereš, ne. Prostě jakékoliv starší hollywoodské věci tam jsou. Mně se na té službě líbí hlavně to, že to prostě funguje, není to nějak extra drahé, takže to si myslím, že bych obecně pochválil, že O2 udělal dobrou věc a teďka by samozřejmě se měli přidat i ostatní konkurenti,
aby opravdu tady vznikla nějaká konkurence a konečně jsme měli nějaké možnosti, ať už si tady půjčovat filmy nebo případně online z toho, nebo sledovat televizní vysílání. To mě právě na tom zaujalo nejvíc, že pokud si zákazníkem O2 TV, tak si v podstatě můžeš vzít tu televizi kamkoliv sebou, nemusíš řešit nějaké další aplikace, nic. Pouze tedy datové připojení. Pouze tedy datové připojení, ale je to třeba, jedeš zase, už jsme zase u té chaty, jedeš na chatu, nemáš tam televizi, chceš sledovat zprávy a jasně můžeš si spustit ČT24, ale třeba ČT2, ČT1, Novu, Primu, tam je to živé vysílání problém. Pokud tam máš nějaké 3Gčku, tak to pokud tam sledovat. Máš připojení bez kabelu od Vodafone, nevím, tak asi by to běželo přes 4 megabity, ale nebylo by to moc pěkné. No, náš kolega, který byl na té tiskové konference, to zkoušel a říkal, že nebo i psal to vlastně ve článku, že to běželo poměrně plynule i na 3Gčku a dokonce to je schopné běžet i na Edge, akorát se ti výrazně teda zhorší kvalita. A zajímavé bylo, že dělal i měření, kolik si to vezme v dat a v té nejvyšší kvalitě si to vezme přes Wi-Fi 1 GB za hodinu sledování a 0,5 GB v případě té 3G nebo LTE sítě, protože tam ta kvalita je vždycky o něco nižší. Což jako je samozřejmě poměrně hodně, ale mluvíme o nejvyšší kvalitě. Ale jako služba dobrá, mně to přijde jako fakt zajímavý počin a skok kupředu. K ideálnosti snad chybí pouze Windows Phone. Vím, že máme fanoušku hodně. Zatím je to tady pro Android, iOS, ty aplikace. iOS ještě tuším není, ten se teprve plánuje v blízké době, aha, pokud se pamatuju dobře. Že já už to beru automaticky, že už je rovnou iOS. Já mám pocit, že teďka Android, iOS bude za chvíli a Windows Phone někdy bude, zatím se neví. Už jsem čekal, že to bude jako u T-Mobile, že by to bylo aplikaci můj T-Mobile, že první je Windows Phone a potom bude až Android iOS, ale ne. Na druhou stranu, kdy se k nám má dostat Nokia Lumia 930? Krásný oslý můstek, ten ti fakt vyšel. Ta se k nám má dostat, myslím, že v červnu. V červnu, tak to asi ještě u Tůčko nebude mít aplikaci. Každopádně, sice se má dostat v červnu, ale já si oslým můstkem pomůžu, že já už jsem jí měl možnost vyzkoušet minulý týden. Říkám to správně, je to minulý týden? Ne, tenhle týden to bylo. Sakra, to dneska nějak nevychází. Aspoň myslím tedy. Ten týden je tak bohatý, že už je to rozděluje na dvou. Ale mě to bylo týdnu. V pondělí zase. Každopádně 930, moc zajímavý telefon, já osobně dlouhodobě používám 1520, ne, není to můj telefon, je jenom půjčený a jsem masochista, protože se snažím přijít na to, co má kdo na velkém displeji, velký displej je super, ale nedá se s tím chodit po schodech a tak podobně, když to máte v kapse, ale to už je něco jiného. Můžeš sednout do auta. No a právě, to už vůbec ne, ale právě super je, že v podstatě Nokia nabídne tohle v pětipalcovém balení. To pětipalcové balení stále není tak kompaktní jako třeba tohle, což je Ascend P7 nebo G2 a tak podobně, pořád je to poměrně masivní telefon. Nokia s tím trošku bojuje, tak, jsou tam široké rámečky, je to prostě takový malý tančík. Já jsem mimochodem teďka nedávno se koukal do, jak se jmenuje, 920, nebo to byla 900? 900 byla ten hodně takový 920. Tank. 920. Ten tank. Jo. No. A tam se spekulovalo o tom, že za to může to bezdrátové nabíjení. A to bezdrátové nabíjení je takový jako 2gramový plíšek na těch zádech. Třeba to tam mají nějak hrozně tlustý, já nevím. No právě, že ne, je to tenoučký, lehký, takže opravdu Nokia někde tady v tom designu má trošku problémy, no, vyrobit malé, lehké telefony. Ono, ta tloušťka je tam do jisté míry daná tím velkým modulem fotoaparátu s optickou stabilizací. Jasný. Na druhou stranu G2 dokazuje, že optickou stabilizaci jde dát i do relativně malého telefonu, samozřejmě má mnohem menší chip. Ale musím říct, že pokud se vrátíme k té 930, tak oproti 920, na to se nás také někteří ptali, tak je výrazně menší, už to není takový tank, je to v podstatě hezký, tenký, relativně tenký telefon, poměrně i lehká. A pokud teda nechceš jít úplně do extrému a nechceš něco takového, tak už to opravdu nevadí. Já jsem si pár týdnů zpátky chtěl vyzkoušet 8.1 právě na té 920, ale nějak právě to, že jsem dostal 920, mě od toho nakonec odradilo, že bych to použil jako primární telefon, musel jsem to nosit v bražně, protože opravdu to už je na mě moc. Takže dobré, že se Nokia v tom trošičku zlepšila, ale stále to teda není ten ideál, říkáš. Není to ideál, je to v podstatě 925, což je ta tenká kovová a s lepší výbavou. V podstatě se Nokia nyní podařilo udělat i to, že tam není takový ten hrbol u fotoaparátu. Ten telefon se dobře drží, dobře vypadá, ta konstrukce je taky lepší, ten plast už výborně lícuje, v podstatě tam není žádný problém.
ten kov nově prochází vlastně celou konstrukcí telefonu, že to je unibody konstrukce, do které jsou zaklapnuté ty dvě části. Takže jakoby konstrukčně je to moc hezký telefon. Kdyby se Nokia naučila dělat trošku tenčí rámečky kolem displeje a malinko zapracovala ještě na hmotnosti, tak by to bylo mnohem lepší, ale už takhle se to docela už dá, takže už bych to neviděl jako tragédii. Hardwareově je to v podstatě tohle. Výborný fotoaparát, krásně to opět fotí, displej je taky fajn. A jenom bych ještě upřesnil, že ten displej byl opravdu na maximum, ale prostě ty filtry v kameře a nebo nějaká ta speciální vrstva prostě možná udělali... Možná to byl nějaký prototyp, protože normálně nemáme problém s tím, že by na displeji nebylo vidět na kameře. Hele, když jsem to fotil, tak ve stejném místě, tak to bylo úplně v pohodě, ale na kameře to prostě vyšlo takhle. Nevím, čím to je. Těžko říct, ale je pravda, že když jsem natáčel i tu P7 takhle venku, tak tam byl stejný problém. Ten displej úplně krásný, normální, ale venku u té kamery skoro nebyl vidět, ale když jsem se na to koukal normální okem, tak to bylo úplně v pohodě. No, když natáčíš venku, tak tam je to trošku jiné. No. Takže displej super, výbava super a za mě určitě fajn telefon. Problém trošku je opět, že Nokia nevím proč s tím uvedením na trh vždycky tak otálí, nevím jak to má s výrobními kapacitami, ale je to poměrně problém. Pokud by s tím telefonem přišel teď, tak si myslím, že by mohl hodně lidí oslovit, ale zase dva měsíce, komu se chce dva měsíce čekat a teďka jsou to dva měsíce a je to problém. Na druhou stranu Nokia se dušuje, že ta cena by měla být poměrně zajímavá, že by měla být výrazně nižší než u vlajkových lodí, ale na druhou stranu Už ty vlajkové lodě také budou stát méně, takže asi ne, pravděpodobně. Asi ne tak málo, spekuluje se o nějakých 12-13 tisících, ale na druhou stranu, když se podíváš na G2, právě G2 tady máme už Nexus dlouho. 5, nebo i tohle, tak ty ceny jsou zase někde jinde, to jsou kolem 10 tisíc. Takže těžko říci, jak to teda bude. A já myslím, že pokud poradíme Microsoftu, aby jako první věc udělal to, že ty telefony představí, a rovnou je za chvilku uveden na trh, nebo alespoň to přiblíží malinko. To se lehko říká, no, ale... Tak lehko říká, ale ostatní výrobci to umí. Se podívej na Galaxy S5, měla launch v nějakých 120 zemích na jedno a zvládli Samsung to. Je Samsung, no. Ten bohužel má trošičku jinou pověst, dokáže si udělat trošku jiné smlouvy s dodavateli, ale... Nokia byla Nokia, ta snad jako by... Byla, no. Byla, ale myslím si, že pokud bych chtěla, tak by to Tak dá se to naplánovat tak, že prostě představení pozdrží o dva měsíce a pak to budou mít ready, no. Ale to zase už jsou trošičku složitější věci ohledně marketingu, dobrého je vidět, času oznámení. Ale vidět přesně, jak říká, že je problém právě s těmi některými komponenty, že třeba 930 neobsahuje hardwareovou podporu pro Glen Screen, což je taková ta šikovná věc, kterou řada lidí u Nokia oceňuje. A prostě proto, že ten displej to neumí a proto, že veškeré ty displeje, které tato umí, tak používá ve svých telefonech snad Samsung a LG, nebo ty výrobní kapacity jsou úplně vyprodané. Takže kvůli tomu se na Nokia nedostalo. A na Nokia se v podstatě nedostalo, což je zajímavé, ale je to tak prostě. No. Takže je vidět, že prostě Nokia možná asi opravdu už s těmi dodavateli není tak za dobře. Ty objemy samozřejmě jsou úplně někde jinde než už Samsungu a LG. Samsung prodá jednoho telefonu tolik, co Nokia všech telefonů, že? No, takže je to potom problém, no. Ale když jsme se dostali k té P7, no, tak já ji tady mám. Jsi říkal, že teda bude stát kolik? 9990 korun. Super cena. Na českém trhu a dostane se na český trh na přelomu května června. První dodávky by se měly dostat do ČR koncem května, některý poslední týden v květnu. A to si myslím, že je super. Huawei v podstatě udělalo úplně to samé, co HTC a novinářům rozdalo na tiskové konferenci. Ještě, že jsme to minulý týden řekli v Mobilecastu, abychom ho možná dostali. Tak. Ano, to máš pravdu, oni se vlastně na to podívali a chytli se za nos a řekli si jasně, tyjo, mají pravdu, radši to uděláme, jinak nás budou potom pomlouvat, takže jsme rádi, že nás sledujete i v daleké Číně a že jste nám tady dali přímo na tiskovce na test telefon. A i to, že se ten telefon v podstatě za 3 týdny začne prodávat, to je super, to je přesně tak, jak to má být. My to stihneme otestovat těsně před uvedení na trh, je to v podstatě hotový přístroj. Tady si myslím, že pěkně můžeme navázat na to Nokia, protože jsme se bavili o tom, že ona má problém právě s těmi dodávkami těch různých komponentů. A tady vidět, že Huawei už minulý rok začal vyrábět své vlastní procesory právě tady z toho důvodu, protože si může kontrolovat mnohem větší část toho telefonu vlastními prostředky a tím pádem má se jich netýká tady ty problémy v takové míře. Samozřejmě jednak a jednak nepočítám, přesně tak, nepočítám asi, že si dělá displej, takové věci stále je určitě z velké části závislá na ostatních dodavatelích, ale tím, že si udělá například vlastní chipset, si myslím, že jí to hodně pomůže, nebo jemu to hodně pomůže.
Tady bych možná trochu jakoby uvažoval nebo polemizoval o tom, jestli se mu to více vyplatí, protože samozřejmě ten vývoj vlastního chipsetu bude hodně drahý. A mimochodem vlastně loňská P6 na to nejvíce doplatila, protože i tak to bylo docela pěkný telefon, ale víceméně ho zabil ten chipset, který nebyl moc úsporný a nebylo to moc odladěné. A nebyl ani výkonný. Byl výkonný, takže to byla trochu škoda, ale to si myslím, že už jsme se o tom bavili dříve, že toto je právě ten potřebný krok, který Huawei udělalo velice správně. Mm-hmm. Tuším, že i už se nějakou dobu spekuluje o tom, že LG bude dělat své procesory, takže to si myslím, že je prostě potřebná věc, pokud právě chceš uvádět své telefony za 3 týdny po uvedení. Na druhou stranu chudá si programátoři a vývojáři her, protože budu muset optimalizovat svoje hry pro daleko větší skupinu GPUček a už teď je to pro Android vyvíjení je úplně noční můra. Kor u her, no a tohle to bude úplně hrůza teda. Potom. Tak ono to nějakým způsobem asi funguje bez optimalizace, ale pak samozřejmě pokud chceš, aby to fungovalo skvěle, tak asi musíš se zaměřit na ty konkrétní čipy. No. Přesně tak. No a každopádně moje dojmy z toho telefonu, mně se hrozně líbí design, je to v podstatě podle mě jeden z nejhezčích telefonů vůbec, co se tady prodává. Se víc líbilo záda P6. Určitě. V podstatě tady je jediný větší rozdíl, jinak ty telefony byste asi nepoznali od sebe, pokud byste neviděli, jak je který velký. Tak velký rozdíl je v tom, že P6 má kovová záda, P7 má, myslím, že 7-vrstvé sklo s takovou hezkou texturou. Vypadá to špatně, ale prostě kov je kov. Na druhou stranu, ta P6, kterou máme tady v redakci, občas ji nosíme na veletrhy, tak už má ta záda trošku poškrábaná, je vidět, že ten kov není úplně odolný, to máš to samé jako u iPhoneu, pokud si ho nedáš do nějakého šíleného obalu. To sklo se ti taky poškrábe, akorát to nebude akorát třeba to tak vidět na tom bílém. No, přesně tak. Na druhou stranu pak ti to spadne na zem a můžeš to zahodit celý. No každopádně design úplně super a navíc za tu cenu, jakoby nevím, který telefon za 10 000 vypadá takhle, to pokud určitě. Třeba neuvažujeme starou Xperia Z, která má podobné specifikace i podobný výkon v podstatě, ale už teda na tom trhu už moc jich není. No stará Xperia Z ta podle mě na sobě ještě neměla kov, ne? Nebo měla? Ta neměla, ale jako vypadala hezky. Ale Z1 už byla kovová, no každopádně jako designově se náramně ten telefon povedl. Má dokonce tam Sony tlačítko, když už o tom mluvím. Má tam Sony tlačítko, vypadá to zase trošku jako iPhone, dokonce jsem se to zase ověřil, protože když jsem telefon fotil takhle před hotelem na ulici, tak lidi mysleli, jestli nemáš už nový iPhone, no, 5,5. No, zastavil mě jeden člověk, nebo přišel ke mně jeden člověk, Francouz místní a zeptal se mě, proč si fotím svůj vlastní iPhone. Tak jsem říkal, že to není iPhone, on se podivil, já jsem mu řekl, že to je Huawei a on, aha, já mám HTC, rozloučili jsme se a šli jsme dál, ale každopádně je prostě vidět, že z dálky, jak je to tenké, kovové, tak to prostě jako iPhone vypadá, už s tímhletím měli lidi problém trochu. Displej je nádherný, to musím říct, že je fakt super. Celkově ten telefon se opravdu hodně povedl, hodně se povedly foťáky, no zadní se zase tak nepovedl, to je pravda, že to je takový spíš průměr, nefotí špatně, ale na vlajkové lodě nemá, ale jako přední foťák 8-megový fotí opravdu krásně. A nemáš tam přední přisvětlovací LED diodu? To nemáš, ale tam speciální režim, že se ti víc rozsvítí displej, aby jsi byl osvícený a hlavně ten telefon umí fotit takzvané groofies. Pokud nevíš, co je groofy, tak to je hromadná selfie. Že prostě máš takhle fotku. To si myslel ten název Huawei, nebo to je něco skutečného? Ale říkal to na tiskovce a já jsem potom sledoval, potom jsem si to googlil a už na Instagramu už se ten tag, jakoby hashtag používá nějakou dobu. Každopádně prostě to funguje tak, že tady vlastně uděláš panorama. Ačkej, jo, jak to tady funguje? Tady panorama. Selfie panorama. No a tak, když tady chceš, já takhle, tak já se tady udělám takhle. Tak. No a teďka dělám tebe. A na druhou stranu. Tam nikdo není, ono to spojí dohromady a v podstatě můžu vyfotit celou skupinu lidí. My to můžeme dát potom do článku třeba. Nebo na Twitter, nebo kam. No podívej, vidíš? Nádhera. Jo, tak proč ne? Takže takováhle věc a takovýhle jako blbinek tam je docela hodně. Ty jsi zkoušel, že ta kvalita toho předního fotoaparátu je docela dobrá, ne? No to je super, no, to opravdu fotí krásně, takže... Že pokud máš světlo, tak můžeš... Je tam i režim zrcátko s takovými hroznými ornamenty. Tak to... A na tiskové konferenci Huawei ukazovalo, že si to můžeš nějakým způsobem dokonce zamlžit. A pak potom na tom kreslit, ale nám se to vůbec nepodařilo. Ono toho jakoby foukal, takže jsme potom na hotelu všichni novináři čeští takhle do toho foukali a nepovedlo se nám jako zjistit, jakým způsobem, to žádný tlačítko tady není. Jo. Takže jsme se chtěli zamlžit displej, prostě to nešlo, takže nevím, jestli to byl nějaký trik jenom. Takže Huawei designově opisoval při hardwareu od iPhoneu a Sony a co se týče funkcí a stylu tiskovky, tak opisy od Samsungu, říkáš. Ano, přesně tak.
ale ještě by mu to chybělo malinko doladit, protože tím provedením té tiskovky se přibližoval spíš k ZTE, jo. Protože to bylo strašně dlouhé, strašně dlouhé. Bylo to hezké, to představení na začátek bylo krásné. Sam jsem taky dělal dlouhé tiskovky, ale asi nejsou tak nudné. Ale tam to prostě ubíhá, no. Tady to bylo prostě moc, no. Takže... Tak třeba příště. Ale to, že jsme ten telefon potom dostali na test, tak to všechno vynahradilo a jsem docela rád. To se necháš docela sám neuplatit. No jako ne, že bych se ho nechal, to samozřejmě nemůžu říct, ale že už ho rovnou můžeme otestovat, tak to jo, mě, jo. Potom si nemusí všechny fotky dělat přímo na místě, jo, ale můžu si něco v klidu udělat potom v hotelu a rovnou ho můžeme začít testovat. Takže za mě určitě fakt super věc. Já jsem se bavil i s Huawei a vím, že tohoto je myšleno jako vlajková loď na celý jakoby letošní rok, zatím teda. Že nemáme v nejbližší době očekávat nějakou D3 nebo tak, že D-čková řada je teďka trošku u ledu. Takže opravdu tohleto je jakoby vlajková loď a je sympatické, že Huawei se pořád jakoby drží cenově relativně při zemi a nabízí v podstatě nejlepší, co má takhle za rozumnou cenu. Co se mi nelíbí, abych ještě říkal, co se mi teda nelíbí, kamenem úrazu zase bude trošku chipset, ale ten telefon prostě není určen pro ty, kteří chtějí nějaký brutální výkon. Já jsem dělal benchmarky a je to na úrovni zhruba Snapdragon 600. Benchmarkově, výkonově. No jasně, já právě tak si taky myslím. Tam jde spíš o to, jak to bude odladěné, jak ti budou se rychle spouštět aplikace. Opět to není tak ideální jako u třeba nějakého HTC One a tak, to odladění zase není tak dobré, ten telefon není prostě nějaký trhač asfaltu, co se týče výkonu a svižnosti, ale při běžném používání je to už výrazně lepší než tohle, jo. I na začátku, takže už si myslím, že to problém není a pokud fakt jako nepotřebuješ nějaký strašně vybavený telefon a nepotřebuješ tam mít výkon, který v podstatě nevyužiješ. Já si myslím, že Snapdragon 600, jestli říkáš, že je podobně výkonný, tak si myslím, že dneska nenajdeš hru, která by na to nestačila. V podstatě v Antutu to dosáhlo úplně stejné skóre jako HTC One, což je vlastně loňská lajková loď. Tam bych problém neviděl. Tady bude záležet opět na té optimalizaci a samozřejmě také na výdrži, což asi ještě teda se ukáže časem. Přesně tak. Tady Compare, no a tady vidíš, že HTC One má 25 000 v Antutu a Ascent P7 má ještě v předprodukční verzi teda 24 000. Ale to, kdo to řeší? Někteří naši cenáři ano, ale jako většina lidí, pro které tento telefon určen navíc tyhle krásný bílý variantě, tak to neřeší. Samozřejmě bude dostupná ještě černá. Černá, ta bude jako jediná u operátorů. Aha. Na volném trhu bude bílá a černá. A ta růžová, kterou jsme si mohli tak vyzkoušet, tak tam nebude. Takže na volném trhu bude bílá i černá. Ano. Jo. A operátoři budou jenom černou a růžová u nás zatím vůbec nebude. Ježiš, tak to je škoda. To já jsem se na ní těšil nejvíc. No, to si byl sám, ne, kecám. Každopádně Huawei říkal, že nejprodávanější variantou tohohle telefonu té P6 byla právě bílá. Že jakoby, i ženy většinou volili tu bílou a hlavně muži prý volili bílou. Což je trošku překvapilo, každopádně proto se rozhodli právě launchovat takhle bílou místo té růžové. No, no to tak bývá většinou, že právě když máš takové ty telefony, kde máš tu klasiku černou bílou, tak to se prostě prodává. A ačkoliv se vždycky při tom launchi hrozně mluví, jak se lidem líbí ta červená, růžová, zelená varianta, tak těch se ve většině případů moc neprodá. No. Takže ale lidi, na fotkách to vypadá dobře. Na fotkách vypadá dobře, lidi nakonec stejně právě šáhnou po těch konzervativnějších variantách. No. Takže tady asi Huawei ví. Má s tím zkušenosti a prostě růžovou. Nevím, jestli si ji nechá jen na některé třeba asijské trhy. No, jakoby na některé trhy si ji nechává, ale u nás prostě nebude. No a teďka klíčem bude, jestli bude stačit ta baterie. 2500 mAh není úplně moc. A co s tím udělá ten chipset, který, jak víme, tak u té P6 byl trošku žravější, než by bylo zdrávo. Zatím nemůžu posoudit, ten telefon používám prostě nestandardně hrozně. S ním fotím, dělám různé benchmarky a tak, takže nemůžu objektivně zhodnotit, jak to vydrží, ale to přijde v dalších dnech, takže uvidíme. Takže P7, super. Víš, budeme ho muset vracet za chvíli, nebo ne? No za chvíli, zatím za 2-3 týdny, určitě do té doby, než se na trh dostane, tak určitě ne. 29. května myslíš, že ho budeme mít pořád? Já si myslím, že budeme. Jo? Takže v tom případě přijmete naše pozvání. Ty oslí musky ty dneska tak jdou. Protože jak jste ještě zaznamenali, na 29. května chystáme další náš sraz, který se jmenuje Mobile Drink. Na začátku ještě hashtag. Jak to dělá takhle? Hashtag Mobile Drink. A na něm si všichni uděláme hromadnou hashtag tak, Groofy. Takže pravděpodobně tam právě budeme mít sebou P7, takže se na ní tam můžete podívat.
teďka tuším běží nějaké předběžné přihlašování, takže pokud se tam chcete podívat v Pardubicích, určitě myslím, že je potřeba, aby se tam lidi přihlásili, je to tak? Přesně tak. A potom z nich budeme nějakým způsobem vybírat těch skutečných 40 až 50 účastníků. Bude to stejně jako minulé, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Mm-hmm. Vy jste si vlastně zvolili, mohli jste si zvolit mezi Plzní a Pardubicemi a celkem výrazně vyhráli Pardubice. Dokonce nás Pardubice i retweetovali a dali si nás a jsou naším followerem. Já jsem trochu tak spekuloval, jestli, co to znamená, jestli v Pardubicích nemají dostatek různých významných akcích, ale jsme za to rádi, děkujeme. Jsme za to rádi, že jsme dokonce vidět i na oficiálním pardubickém Twitteru a Facebooku, že tam jede Mobile Drink z Prahy. Každopádně Pardubice to tady vyhráli oproti Plzni a nyní teda můžete najít na Mobile tu předběžný článek s předběžným přihlašováním. Tam zjistíme, kolik vás ve skutečnosti má zhruba zájem přijít, abychom zvolili odpovídající prostory, jestli to bude stadion, nebo to bude nějaká větší hala ještě, anebo to bude naopak nějaká malá hospůdka, jako minule v Praze, a potom spustíme v dalším týdnu ostré přihlašování. A vy, co se přihlášíte předběžně, tak samozřejmě dostanete e-mail, to znamená, o tom budete vědět dopředu, ve kterém přesně čase se spouští přihlašování a potom prvních, myslím, že to bylo 50 lidí, pozveme. Mm-hmm. Takže hodně štěstí. Sledujte nás tady na sociálních sítích, protože tam to určitě budeme oznamovat. A pokud 29. budete mít cestu do Pardubice, budete vybráni, tak se tam uvidíme. Ale to ještě za dlouho. To ještě mezi tím nějaké mobilecasty budou. Snad jo, snad se tam něco povede, no. Našeho občasníku. Tak. Tak jo. Takže tím jsme se dostali úplně na závěr. Doufám, že jste nebyli zklamáni, že dneska konečně už byl zase nějaký Windows Phone téma, takže jsme napravili ten minulý hiccup trochu. To je tedy všechno, my vám děkujeme za pozornost a budeme se zase za týden těšit u našeho občasníku Mobilecast. Děkuji. Ahoj.